Vítejte u videa, ve kterém se blíže podíváme na atomizér, opravitelný atomizér, který je možno používat jak na přímé kapání, tak s malým 1 ml zásobničkem a jeho název je IGO F. IGO F je dodáváno v papírové krabičce s příslušenstvím, ve kterém najdeme kousek notu, těsnící okroužky, těsnění centerpinu, náhradní ucpávací šroubek nádobky a imbusový šroubek, teda imbusový klíč, který je potřeba na zašroubování toho náhradního či toho červíku ve vlastním atomizéru. My si ho připravíme, budeme ho potřebovat. IGO F má 510 závit, je z nerezové oceli a je dodáván nenamotaný. Připomínám, nenamotaný. Každý namotá z přiloženého materiálu, ve kterém je i kousek kantalu, na který jsem zapomněl, a nebo ze svých zásob samozřejmě. Mám zde připravenou mašličku pro demonstraci, takže namotaná spirálka, dvakrát knot, konce jsou opatřeny kouskem alobalu pro lepší prostrkování do těchto otvorů. Uvidíme, jak se to hodí. Spodek nádobička je šroubovací, takže toto nám tvoří ten 1 ml zásoby. Středový kontakt, který i mírně pruží, když se dotahuje, takže kontakt bude asi dobrý. No a zde je vidět plnící červík, který se dá vyšroubovat samozřejmě zvenku. A zde hezky jehlou naplnit od spoda, vrátit červíka na své místo a hotovo. Tak, teď uvidíme, jak jsem šikovný, jestli se mi to povede vrátit. Nemám brýle. Dobrý je to. Takže to jsme si ukázali, jak se dá tato záležitost naplnit ze spoda. No a nyní si ukážeme ještě, jak s těmi knoty. Takže jeden otvor prostočíme tento alobalový smotek. Tak. A protáhneme dovnitř kotelničky. To samé s tímto koncem. Oh, super. Tak. Bingo. Takže toto je zásobování od spodu. Nyní, no, kolik budeme asi potřebovat. Takže to tady šmikn. Tak. No a možno zašroubovat. Tak. Křížové šroubky. Upevnění spirálky se provádí přímo pod šroubky, nejsou zde žádné otvory, takže přímo na vršek pod šroubky. Vrchní čepice je monolit
s dripem, tudíž drip si nevyměníme a je v ní přisávací otvor. Udvát. Takže tuto mašličku si dáme na přisávání likvidu od zvrchu a přisávací otvor vzduchu přímo naproti spirále nasadíme. Takto. No a máme připraveno. Zde nám zbývá ještě krytka ego závitu. V případě, že bychom používali na ego baterce nebo na čemkoliv, co má vnější ego závit. Tak, dále. Hmotnost celého atomizéru, včetně krytky. Tak to asi nebude ono. Taky to tady musí někdo vymluvovat. Tak. 32,5 gramu. Takže to je hmotnost. A nějaké míry. Mrkneme se na míry bez krytky a budeme měřit celý atomizér, jelikož drip není snímatelný. Takže tady máme nějakých 47 mm průměr, 14,5 mm a v případě, že použijeme krytku závitu, tak máme celkovou délku 57 mm. Takže to je IGO F v tento moment připravené k nakapání a vapování. Můj setup má nějakých 1,7 ohmu, takže na mechanickou korolu úplně v pohodě. A ještě zmíním jednu věc. Při šroubování té nádobky dohromady, kde je uvnitř ten středový kontakt. Pozor, ať se vám tam neskřípnou knoty jako mě, pak to izoluje a nemá to kontakt. Takže jsem musel knoty ještě maličko zastříhnout, zasunout je dovnitř, schovat pěkně, zašroubovat. Pak je možné vapování, protože je elektrické spojení středového kontaktu. Když tam dáte 10 kapek, začne to bublat a poteče vám to přes hulváta. Jedině potom hulváta držet nahoru a vyzkoušet, takže řekl bych ideálních 7, no tak nějak. Takže toto je IGO F. Malý tankový atomizér s možností přímého kapání. Mějte se pěkně a někdy u nějakého videa zase čau.